Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Nedávno mi starosta mé rodné obce Poděšín poslal vzpomínky jednoho rodáka poděšínského Antonína Chvátala na jeho život. Jsou to vzpomínky, které byly otištěny v 60. letech v Chicagském listu Katolík. V 60. letech zjevně bylo v Chicagu a okolí dostatek českých katolíků na to, aby tam vycházely česky psané katolické noviny. A jeho vzpomínky obsahují řadu zajímavých momentů. On odešel do Ameriky na konci 19. století, pak se na chvíli vrátil domů a pak se vrací zpátky do Ameriky a prožil život plný zvratů a snaží se předat moudrost, kterou načerpal během těch desetiletí svého života. Ale proč vám to povídám, je jedna konkrétní epizoda z toho jeho příběhu. On ve 14 letech, na konci 19. století, odchází se svým strýcem do Ameriky. Tam se protloukají, jak to zvládají. A po 7 letech navrací se domů. Přepluje velkou louži, dostane se vlakem až do Polné a v Polné nastoupí na vůz jednoho ze svých kamarádů z dětství, který pochází z Poděšína, a ten kamarád ho nepozná. Jde tedy v Poděšíně do hospody, objedná si pivo, zavede řeč s těmi pantáty, pro které byl před 7 lety floutek, a nikdo z nich ho nepozná. Jde tedy domů a zavolá na matku a ta ho pozdraví, on s ním mluví a ona ho nepozná. Jde tedy ke svému otci a představ si, ví se jako kamarád jejich syna, který se vrátil, který přijel z Ameriky a přináší rodičům pozdravy. A oni ho stále nepoznávají. Tak tedy půl hodiny stráví v rozhovoru se svým otcem, aniž by ho jeho vlastní otec poznal. A pak se ho ptá: a kdyby vám takhle ten syn přijel, poznal byste ho ještě vůbec? A otec říká: to víte, že bych ho poznal. Je to můj vlastní syn. A syn mu odpovídá: já mám za to, že byste ho nepoznal. Vždyť s vámi už půl hodiny hovoří. A v tu chvíli podíval se na něj znovu. A říká: to jsou oči mého syna. A se slzami radosti ho objal. Radostně ho objala i jeho matka. Jak je to možné, že po 7 letech odloučení rodiče nepoznají svého vlastního syna? Samozřejmě. Rozdíl mezi 14-letým chlapcem a 21-letým mladým mužem může být velký. Ale přece, jak můžou rodiče nepoznat svého syna? A odpověď je tuze jednoduchá. Protože ho nečekali. Oni nevěděli, že přijede z Ameriky. Kdyby to věděli, vyhlíželi by. A v každém kolem jdoucí by se snažili rozeznat známé rysy. Jenomže oni ho nečekali. V evangeliu nacházíme hned několik momentů, kdy apoštolové, nejbližší spolupracovníci Ježíše Krista, nepoznávají Ježíše. Toto byl jeden z nich. Blížil se k ním po moři a oni vůbec nečekali, že by to mohl být on. A proto ho nepoznali. Svatý Ignác, vůdce jezuitů, vedl své stoupence, své následovníky a následovníky Ježíše Krista
v jím založeném řádu k tomu, aby poznávali Boha. Aby ho viděli každý den, vždyť on slíbil, že je s námi každý den až do skonání světa. Jeho heslem, jedním z jeho hesel bylo vidět Boha ve všech věcech. A dokonce proto vytvořil praxi. Když byl jezuita nemocný nebo příliš zatížen, tak mu svatý Ignác lecos odpustil. Nemusel provádět svůj den meditaci, občas mu odpouštěl i breviář, nemusel se nutně účastnit mši svaté, když byl nemocný, ale co svatý Ignác nikdy neodpouštěl, bylo provádění zpytování svědomí. Což je vlastně hledání Boha ve všech věcech v daném dni. Hledání toho, jestli jsme slyšeli Boží hlas. Hledání toho, jestli jsme si všímali Božích stop během dne. Jestli jsme vnímali Boha v těch, co nás potřebovali. Jestli jsme vnímali Boží hlas v příležitostech, které se nám nabízely. Jestli jsme na ten Boží hlas odpovídali kladně a nebo záporně. Pokud jsme na Boží výzvy odpovídali kladně, pak za to náleží Bohu díky. Pokud jsme nezvládli odpovědět kladně, pak si dáváme dobré předsevzetí na další den, že se nám to povede rozlišit, vidět jasněji. Zpytování svědomí je skvělý způsob, jak se učit vnímat Boha ve všech věcech. Protože pokud si nevšímáme Boha, nehledáme Boha, nevyhlížíme Boha, tak si ho dost možná nevšimneme, když nám jde v ústrety. A to by přece byla veliká škoda. Pokoj, ať je s vámi.